večer. Já vás vítám u dnešních zpráv. Sakra, co to je? Sakra, kdo to psal? Promiňte, mně se na psacím stroji rozbilo Erko. Během opravování scénáře si pustíme naučný film o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což jí nikterak nebrání zůstat veskrze lidskou. Děkuju. Už jsme to opravili a můžeme pokračovat. A začneme rovnou z ostra. A to hned u Andreje Babiše. Předávám slovo našemu reportérovi. Dobrý den, tady z Čapího hnízda se hlásím jako reportér a máme tu rozhovor s panem Andrejem Babišem. Čau lidi. Děkujeme. A jelikož jsme si vybrali téma Karel Čapek, tak by nás vlastně zajímalo, co vlastně Karel Čapek napsal. Víte to? Karla Čapka, významný děl. No, tak to fakt nevím. Aha, vy vůbec nevíte a dokázali byste alespoň vyjmenovat planety sluneční soustavy? Ježišmarja. No, Měsíc, Mars, Pluto, Saturn. Co je tam ještě? Slunce. Aha, tohle byl Andrej Babiš a my se loučíme z Čapího hnízda. Děkujeme našemu reportérovi a máme tu další věc. Na internetu se objevují články a videa o brněnském metru. A tak se s naší kamerou vydáváme do Brna se ptát místních občanů, kde se nachází. Dobrý den, já se tady hlásím z Brna a jdeme se tady ptát lidí, kde je tady brněnské metro. Dobrý den, mohli bychom se prosím vás, můžeme prosím vás s váma mluvit? Jo, jasně. Můžeme se vás zeptat, kde je to brněnské metro? To Meleš More. Máme tu dalšího člověka. Dobrý den, můžeme prosím vás s vámi mluvit? Jo, jasně. Nevíte, kde je to brněnské metro? Metro není, za metrem si běž do Prahy. Nazdar, čeká na šalinu. A teď něco ze sportu. Za chvilku začíná zápas Česko-Turecko. 3 hours later. Tak a právě začal zápas Turecko-Česko. A jde se na věc. A já bych si asi tak objednal kebab, mám na něj strašnou chuť. Dobrý, mohl bych si prosím vás objednat jeden kebab do studia ČT? Jo, děkuju. Šoupl jesle Juráskovi, Marek Yilmaz. Chyto! Skvěle Odkopni to! stavěk, fantastický zákrok, Tak umíš odkopávat? ale pořád ještě není vyhráno. Jiksek. Co to je? Hej, ale už na ten kebab ani skoro nemám chuť. Nemám ho asi zrušit. Já ještě nechám. Hodně na plochu, ale naštěl Součka, Chorý. Pojď, střílej! Chorý! Pál! Protlačil se ke Souček! střele. Jo! Tomáš Souček srovnává. Ježmarja! Jo! Super, Chorý a Souček! Jo! Musí do balonu, nemůže čekat. On samozřejmě teďka gestikuluje, že chtěl ten balon delší a víc do vzduchu, ale když ho už vidí, tak musí prostě Pojďte! Proč se nikdo nevrací? proti němu. Tosun. No tak to snad ne. Ale už jste na cestě, tak si ho směste sami, já už na ně nemám chuť, to je strašný. Nechci. Dobrý večer, milí diváci. U výuky německého jazyka. Alles Gute. A teď si dáme jako vždycky slovíčka. Micka, komár. Micka, komár. Gestochen. Píchnout, gestochen. Píchnout. Ich, já. Ich, já.
teď si dáme celé věty. Au, lidské het mich gestochen. Tebe píchl komár, mám pro tebe sprej. A teď už mě nikdy žádný komár neštípne. Děkujeme za pozornost, milí diváci. A zase u další lekce německého jazyka. Alles Gute!